Česká televize uvádí francouzský animovaný seriál. Malý princ. Gehomova planeta, první část. Zprávy od mého prince, že jsem ale musela čekat. Má růže, lišák a já stále pronásledujeme hada. Tento hon nás přivedl do všech koutů galaxie, ale poslední planeta, kterou jsme navštívili, byla opravdu výjimečná. Co bys vlastně chtěl jednou dělat? Až zbavíme vesmír hada, pěstovat baobaby nebo chovat ovce. Ještě nevím, ale něco mi říká, že to nebude dnes, kdy budeme slavit naše vítězství. Podívej, had nevypadá, že by se chtěl zastavit. Jako vždy na tomhle kameni zase nic není. Nebuď protivný. Dobře víš, že vždycky jsou někde dveře. Ano, ale kde jsou? Viděl jsi to? Kostka? Možná, že si s námi někdo chce hrát? Myslíš? Tak s ní hodíme, na to přece kostky jsou! Jsem dobrý! D444. Na jaké planetě tedy jsme? Doufám, že to bude planeta štěstí. Otevřeme a uvidíme. Víš, co se říká? Kostky jsou vrženy. Ten svach je dost příkrý. Kam jsme spadli? Nahoru? Nemyslím si. Celá planeta jakoby se nakláněla. Dobře, udělej, co musíš. Já se odsud nehnu. Moje hlava. Lišáku, ne! Pomoc! Měl jsi na mále, lišáku. Nikdy jsem to neviděl. Planeta se dala bez varování do pohybu. Znám přísloví. Lišák má kliku, zachrání se mžiku. Snad mi to někdo vysvětlí. Budeme muset někoho najít. Nevím kdo nebo co to je, ale tamhle se něco hýbá. Aspoň tu nejsme sami. Je to na kolečkách? To tedy není běžné. Hranatá kola? Něco se netočí, jak by mělo. Rychleji, krychlane! Brzy už budeme moci zastavit. Zdá se, že spěchají na vrchol toho kopce. Krychlane! Stát! Zase další. Rychle, náhradí kolo. Na co čekáte? Vyměňte kolo! Žádné nemáme. Musím dohonit palác a poprosit Griffina o pomoc. Griffin! Žádáme tě. Dej nám nové kolo, abychom se mohli vrátit na své místo ve velkém pochodu. Krychlane, dejte mu nové kolo. Dejte jim nové kolo! Tisíceré díky vaše ctihodnosti, Griffin! Musí to kolo vyměnit rychle, ostatní se ani nezastavili. Divné, nechápu, před kým tak utíkají. Sláva Griffinovi! Sláva Griffinovi! Dlouhý život Griffinovi! Dlouhý život Griffinovi! Sláva zachránci! Sláva
Gryffindorovi! Dlouhý život Gryffindorovi! Dlouhý život Gryffindorovi! Nemyslíš, že to s tím Gryffindorem drobet přehánějí? Dali jim jenom kolo a ještě navíc hranaté. No, alespoň se jim podaří dohonit ostatní. Podívej, Lišáku, na vleku je ještě jedna budova. Proč se hýbe tak pomalu? Zrychlete, jsme moc daleko. Nikdy tam nepřijedeme včas. Radši nekřič a pojď nám pomoct. Dva z dnešek jsou nemocní. Já jsem mistr, ty jeden drzoune. Musím dohlížet na dodržení rytmu. Pojďte, rychleji. Nevidíš, že jsme všichni vyčerpaní? Zatraceně! Velké převrácení se blíží. Přestaňte mluvit a pospěšte si. Rychle! Zadrž, Lišáku. Odpočinete si, až se dostaneme na druhou stranu. Krychlané, stát! Zase, ti kočovníci nemají štěstí. To je katastrofa. Nestůj a něco udělej, ty chytráku. To je strašné, jsou moc daleko. Nikdy nedojdu včas pro další nové kolo. Musíme opustit budovu, všeho nechte! Mám dost tvých rozkazů, to stačí. Je to tvoje chyba. Promiňte, ale vaše kola nevypadají moc pevně. Ahoj všichni, nezlobte se na něj, rád tohle říká při každé havárii v poušti. Je to korýš. Chce nás poslat do podzemí a pak nás předat Gehomovi. Ne, počkejte, vraťte se. Nemějte strach, nechceme vám ublížit. Korýši, už ani krok, nebo... Klid, neboj se. Jak se jmenuješ? Jsem Malý princ, můj přítel Lišák, jsme z planetky B612. Ano. Já jsem Shania. Lituji, že jsem vás vylekal, ale nevím nic o tom Gehomovi ani o korýších. Můžeme vám pomoct? To je milé, ale neumím si moc představit, co byste mohli udělat. Možná bych mohl něco opravit na tom kole. Jak jsi to dokázal? No, ten chlapec je kouzelník. To nejsou kola. Proč jsi jim dal takový divný tvar? Děláš si z nás legraci? Ne, vůbec ne, přísahám. Jenom vám chci pomoct. Vyzkoušejte je. To je pravda, věřte mu, pojede to jako na kolečkách. Jak by tyhle věci mohly nahradit naše kola? Můžeme to zkusit. Jedeme daleko rychleji. Kouzelník. Děkujeme, Malý princi. Skvělé, můžeme se vrátit do závodu. Kouzelník, co spadl z nebe s divnými koly. To není jen tak. Musím hned varovat Gryffina. To je úžasné. Jde to 10x rychleji než dřív. Ty bys nás možná mohl zbavit zlého Gehoma a velkého pochodu. To bych rád zkusil, ale kdo je ten Gehom? Naši stařešinové vypráví, že kdysi žil náš lid v harmonii na hlavní straně. Gehom byl jeden z nás. Byl to geometr našeho klanu. Objevil, že naše planeta je krychle. Vaše planeta je krychle? Takže se snažíte dostat na druhou stranu? Ano, co zbývá? Musíme se dostat na druhou stranu, než se planeta převrátí. Jinak spadneme do vesmíru. A to všechno kvůli Gehomovi. Je to blázen. Blázen? Ne, ale jednou nám Gehom oznámil, že vyvrtal studnu až do srdce planety a v ní postavil stroj, který může planetu převracet. Jaký může převracet? Chceš říct, že existuje stroj, který planetou otáčí? Ano, přesně tak. Protože chtěl prozkoumat všechny její strany. Ale my všichni jsme ho museli následovat, jinak... Skok do prázdna. Naštěstí náš vůdce Ervan se proti tomu obrátil. Zakázal Gehomovi, aby stroj spustil. Krychlané nechtěli v žádném případě opustit své domy. Něco mi říká, že ten příběh tím úplně nekončí. Přesně tak. Geometr se naštval a vytvořil si vlastní stráž, korýše. Potom se Gehom uzavřel ve svém ateliéru. Spustil stroj a zmizel s ním ve středu planety.
pak se planeta začala převracet. A tak zlý Gehom odsoudil naše lidi k pochodu, který nikdy nekončí. Mám tušení, kdo je za tohle všechno zodpovědný. Ten blázen nás chtěl všechny zabít. Naštěstí tu byl Griffin. Griffin byl u nás tesařem. Jednoho dne se Ervan ztratil a on zachránil náš lid. Vyrobil kola na převoz našich domovů. Bez něj už by krychlané nebyly. Nemůžu se dočkat, až ho potkáš. Oho, Griffine, mým úkolem je ti oznámit, že se stalo něco divného. Něco divného? O čem to mluvíš? Co je to za čáry? Zblázněli. Jak se mohou pohybovat? Co je to za divné čáry? Takhle ty vedeš skupinu? Okamžitě ty potížisty zastav. Nemůžeme kvůli tomu zastavit pochod. Zbav nás toho mistře. Rychle. Ano, můj pane. Stůjte, je to rozkaz. Co se mu zase stalo? Ne, hlavně to nepouštějte. Co se to děje? Ano, to je jediný problém kulatých kol. Točí se. Je to na tobě, kamaráde. Rychle! Mistře Griffine, čas se nachýlil. Mám troubit na poplach. Chytněte se! Je tady hodina velkého převrácení. A je to, všechno je rovné. Malý princi z té hory se stala planina. Dobrá, teď máme trochu času. Využijme toho a dejte lidem jídlo. Ještě jednou díky za tvou pomoc, malý princi. Teď si můžu udělat výčet hranatých věcí. Hranatá planeta, hranatá kola. Tomáš. A to je... Děkuji. Poděkuj Griffinovi, on nám dává ovoce. Stráže, přiveďte toho čaroděje. Ne? A okamžitě nasaďte normální kola na místo těch ďábelských. Rozkaz, pane Griffine. Nehybejte se, cizinče. Ne. Ale proč, Griffine, je to hodný čaroděj, zachránil nás. Přišel nám pomoci. Krychlané, odjakživa vám dodávám kola, chráním vás a krmím. Myslíte, že mám nechat toho čaroděje, který byl bez pochyby poslán korýši na pokoji? Málem zapříčinil ztrátu jedné z karavan. Ale ne, pletete se. Zastavme je! Pryč, čaroděje! Počkejte, vyslyšte mě, nejsem váš nepřítel. Griffine, prosím vás, přemýšlejte. Ano, vím, že chceš vždycky všecko uhladit, ale myslím, že je zbytečné diskutovat. A co se díváš, korýši? To stačí, okamžitě mě položte, puste mě, umím chodit, umím mi tančit, když chci. To je srst, krásná srst, no to není pravda. Jen mladý čaroděj smí vstoupit. Drž se, příteli. Vstup bez obav, můj chlapče. Nic ti neudělám.
Je pravda, že jsem byl před chvílí trochu tvrdý, ale musím přiznat, že jsem byl ohromen tvým vynálezem. O, jsem ohromen bohatstvím tohoto paláce. Tak co bys řekl malé spolupráci? Na oplátku bych s tebe mohl udělat krále. Být malým princem mi úplně stačí, ale dobrá, proč nespojit síly? Je to nejlepší prostředek, jak zastavit Gehomův stroj. Myslím, že si dobře nepochopil situaci, příteli. Gehom vše promyslel předem, když zapnul rotaci planety, udělal opatření, aby klan nikdy neprošel po hlavní straně, na které se nachází vchod do jeho dílny. Naše planeta se stále otáčí stejným směrem a nikdy neprojdeme územím, které bylo dříve naše. Je bohužel na vertikální straně, takže nedosažitelné. Velký pochod se nikdy nezastaví. Chápeš? Ale tvoje kouzla bych uvítal, abys pomohl krychlanům přenést tento těžký náklad. Teď, když všechno víš, přijímáš moji velkolepou nabídku? Ne, svých kouzel použiji jen, abych skoncoval s jejich utrpením. Proč jen snášíte tak těžký osud? Váš problém se dá jistě vyřešit. Jaká škoda. Stráže! Zatkněte toho chudáka, zavřete ho s jeho kamarádkou Korýškou a tou bestií. Víš, kde mě najít, kdyby si to rozmyslel? Oh, to je nespravedlivé. Byla jsem vždy Gryffinovi oddaná. S Korýši nemám nic společného. No, když jsi nespokojená, tak si postěžuj svému novému kamarádovi. Nechte mě odejít! Konec odpočinku! Kupředu, jdeme! Jak se dostaneme z téhle díry? Možná bych mohl zkusit překousat mříž. Je to všechno tvoje chyba. Nikdy jsem neměla nejmenší problém, než jsem tě potkala. Je mi to líto, Shanio, ale Gryffin se chová velmi zvláštně. Jak mi můžeš vysvětlit, že potom, co proti mě poštval krychlany, mi tajně nabídl spojenectví? Mám ti ještě věřit? Možná si myslel, že nás můžeš osvobodit od té kletby. Přitom se mi vysmál, když jsem mu nabídl, že najdeme Gehoma. A když jsem na tom trval, rozčílil se. Nejsem si jistý, že si opravdu přeje, aby se velký pochod zastavil. Jak můžeš něco takového říct? Ty jeden lháři! Poslouchej své srdce. Ve všem, co jsem dělal, byla chuť vám pomoci. Cítím, že Gryffin něco schovává. Věř mi. Musíš mi ještě jednou uvěřit. A hele, viděli jste to? Výborně, Lišáku, jsi nejlepší. To byla hračka. Musím se vrátit do Gryffinovy kanceláře. Co to vyrábíš? Zkoušíme nový tvar? Rozkaz od Gryffina. Rychle! Máme málo času vyzkoušet ta nová kola. Vzduch je čistý. Nahoru, ke Gryffinovi. Maketa naší planety? Byla jsem tak mladá, že si nepamatuji na hlavní stranu. Nemusíš být smutná, podívej, může to být i zábavné. Jste v zoufalé situaci, Lišák vás vždy zachrání. Úžasné. To je maketa Gehomovy studny a jeho stroje. Neuvěřitelné, tak on ji opravdu umístil do středu planety. Když se otáčí tímto kloubem, tak se planeta převrací. A podívej, Shanio, něco vzadu je? Co to je? Klíč. Shanio, co se stalo? Tam to je Gehomův podpis. Všechny ty věci jsou jeho, jak to, že tady jsou? Pojďme, Dobrá otázka, ty slídilko. Shanio,
Ne, neubližují. Jeden had mě varoval před tvým příchodem, ale ty nejsi tak nebezpečný. Griffine, to vás ten had poblouznil, vás uštknul, a ne Gehoma. Proč máte klíč od toho stroje? Kde je? Řekněte mi to. Nevěř mu, drahý příteli. Tento chlapec by tě chtěl odvrátit od tvého slavného osudu. Neposlouchejte ho, Griffine. Jeho slova jsou jed, který poplete ducha. Musíte vydržet. Myslete na svůj lid a jeho utrpení. Griffine, ne, to není možné. Ty jsi byl náš zachránce, náš vůdce. Já jsem jim pořád. Můj lid mě miluje a respektuje. Budu ho pořád vést. A co se vás týče, nechám vám definitivně přejít chuť, abyste mi strkali klacky pod kola. Trychlané! Čaroděj a zrádkyně Shania tuto nos utekli, aby se přidali ke Korýšu. Shania a Korýš? Kdo by to byl řekl? Ať jsou navždy zatraceni! Blahopřeji, Griffine. Už nikdo nebude pochybovat o tvých schopnostech vůdce. Opustili nás před velkým převrácením. Spadneme. Něco se v tomhle příběhu netočí, jak by mělo. Můj princ na pokraji pádu do prázdnoty? O, ne. Příště uvidíte. Ne! Vítejte v našem bunkru. Tady jste svobodní. Já jsem poslední legitimní vůdce Krychlanů. Ervan, to není možné, toho zabil Gehom. Stráže, zajměte ty lumpy! V českém znění hráli Tobiáš Vacek, Miroslav Vladyka, Aneška Pohorská, Miroslav Táborský, Sabina Laurinová, Zbyšek Pantůček, Petr Lněnička a další. České znění připravili Pavla Satorie, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Pavel Fuchs, Alena Poliňáková, Vladimír Tišnovský, Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2012.